Když si dneska jdete koupit nový automobil, tak to není jenom o tom, jestli chcete mít pod kapotou naftový nebo benzínový motor. Automobilky se mění a mají v nabídce daleko více modelů na alternativní paliva. Dobrým příkladem je třeba automobilka Hyundai, která má svoji řadu Ioniq, a tento model si můžete koupit jako hybrid, plug-in hybrid nebo s čistě elektrickým pohonem. V nabídce má Hyundai také vodíkové Nexo, které si v České republice nekoupíte, a také si můžete koupit Hyundai Kona Electric. Elektrickou Konu si můžete koupit ve dvou variantách. My tady máme tu silnější verzi, která má v útrobách baterii o kapacitě 64 kWh. Papírový výkon činí 204 koní a zrychlení z klidu na 100 zvládnete pod 8 vteřin. Papírový dojezd potom činí 482 km. To jsou papírové údaje, ale jaká je realita? Pojďme se na to podívat. Konu prostě nepřehlédnete. Je jiná, je svá. Zejména zepředu vypadají její úzká světla jinak než u zbytku aut. U čistě elektrické varianty pak navíc působí hodně zvláštně plastová maska. Zaujme také výrazné oplastování, které dává koně punc toho, že zvládne i nějaký ten terén. Hod takový je prostě trend. Specifická jsou také speciální kola snižující odpor vzduchu. Atraktivním doplňkem je pak odlišně lakovaná střecha, která je k dispozici ve třech barvách a dá se kombinovat se 7 barvami exteriéru. Celkově lze vytvořit 21 kombinací. Kona tak trochu klame tělem a na fotkách vypadá trochu větší, než ve skutečnosti je. Přitom jde o crossover nikoli SUV s vnitřním prostorem zhruba o velikosti e-golfu, jen s vyšší světlou výškou. Oproti golfu je dokonce Kona se 4,1 metry délky i kratší. To však neznamená, že je uvnitř málo místa. Naopak, Kona vás přivítá prostorným interiérem a zejména vepředu potěší velmi praktickým zvýšeným středovým tunelem s odkládacím prostorem pod ním. Kufr je s objemem 332 litrů také velmi podobný právě zmiňovanému Golfu. Silnější verze Kony Electric startuje se svojí cenou lehce nad hranicí 1 milionu korun. Jenže za tyhle peníze dostanete velmi dobře vybavený elektromobil. Tak například k dispozici je head-up display, nechybí adaptivní tempomat nebo hlídání mrtvého úhlu. Pálím i sedačky, které jsou nejenom klimatizované, ale i vyhřívané. No a po technologické stránce se můžete spolehnout například na bezdrátové nabíjení vašeho chytrého telefonu. Tak teď už víte, že Hyundai Kona má poměrně dobrou výbavu. Jak funguje ale jízdně? Jde o příjemné, velmi živé auto. Kona má bohužel pohon jen předních kol, takže nejen na mokru při plném sešlápnutí pedálu se občas dočkáte protočení kol. Ve sportovním režimu auto také velmi živě reaguje na plyn a je skutečně zábavné. To byste od crossover rozhodně nečekali, že? Elektromotor je slyšet trochu více jen při sešlápnutí plynového pedálu na polohu. Kona je celkově výrazně tiší než spalovací auta, a to ve městě i na dálnici, které koně nedělají problémy díky maximální rychlosti 170 km v hodině. Pochválit musím i rekuperaci, která je silná a můžete si ji regulovat pádly pod volantem. Kona má navíc jednu vychytávku. Můžete dobrzdit až do zastavení přidržením levého pádla, takže prakticky vůbec nemusíte používat brzdový pedál. Skvělé. Auto vás při řízení hodně hlídá a zároveň také hodně pípá při přejetí pruhu, puštěním volantu a tak podobně. No ve finále by se dalo říct, že prostě pořád. Vás ale určitě zajímá dojezd v praxi. To je největší tahák Kony Electric, která díky 64 kWh baterii dojede výrazně dál než všichni konkurenti s podobnou cenovkou. A má i lepší dojezd než některá auta za 2 miliony. Tady prostě Kona exceluje a dokazuje, že i v běžném elektromobilu lze mít výborný dojezd. V praxi budete mít dojezd zhruba 360 až 400 km při běžném ježdění po městě a mimo něj bez toho, abyste se museli jakkoliv omezovat. Úsporná jízda mimo město pak znamená dojezd i 420 km se spotřebou někde kolem 15 kWh na 100 km. Spotřeba ve městě činí v praxi zhruba 16,5 kWh na 100 km, v případě zimního provozu s aktivovaným zimním režimem se spotřeba zvedá zhruba na 19 kWh na 100 km a dojezd se pohybuje spíše kolem 320 km. A jak je na tom Kona při cestování na dálnici? Při běžné jízdě rychlostmi kolem 130 km v hodině s tempomatem se spotřeba pohybuje zhruba kolem 19 kWh na 100 km a dálniční dojezd činí zhruba 330 km. Pochválit musím také velmi dobře fungující ukazatel dojezdu. Prostě vždy víte, co si můžete dovolit, a s Konou je radost cestovat i na delší vzdálenosti, kde vás nijak nebude omezovat. A jak je na tom nabíjení?
Kona se umí z rychlonabíjecí stanice nabít výkonem až 72 kW, což znamená asi 100 km za každých 10 minut nabíjení. V Česku ale takto rychlé nabíječky zatím takřka nemáme. Na standardní stanici od ČEZu se z 0 na 80% dostanete zhruba za hodinu a čtvrt. Pro nabíjení střídavým proudem má Kona palubní nabíječku s výkonem 7,2 kW. Z běžných pomalých nabíjecích stanic tak auto nabijete zhruba za 9 hodin. Z domácí zásuvky to ale může být i hodin 19. A jak tedy celkově Konu hodnotíme? Velmi pozitivně. Kona totiž funguje výborně nejen jako elektromobil, ale i jako běžné auto. Díky dlouhému dojezdu kolem 400 km Konu můžete používat klidně i jako jediné auto v rodině a nemusíte se až tolik omezovat. Ano, někomu může design připadat zvláštní a nepotěší tvrdé plasty v interiéru, jinak je to skvělý vůz, který potěší bohatou výbavou, poměrně dobrými jízdními vlastnostmi a díky elektromotoru je dokonce i zábavný, i když je zároveň i praktický. Pokud pominu luxusní segment, je Kona podle mého názoru v současnosti nejlepší elektromobil, na který konkurence teprve hledá odpověď. Škoda jen, že jsou dodací doby tak dlouhé. Jinak by jich jistě po českých silnicích jezdilo mnohem více.